Takže zdravím lidi u dalšího dílu Robloxu nebo speedrunu. Znova jsme to doběhli na to stejné místo, kde jsme skončili. A jsem tady znova s Renem. Čau, tak jdeme na to. Jop. Jenom jsem stopky, jo, zapnu, dobrý. Tohle nám minule přece vůbec nešlo. Ale já to ani teď. Uděl. Protože tady jsou takový ty slabý prokínka úplně. Já jsem si naučit víc do toho mikrofonu řvát, protože v minulých videích jsem nebyl skoro vůbec slyšet. Když jsem se na to koukal, takže... A mě vůbec někdo slyšel, tak jsem mě musel zesílit. Já už jsem to dal. Jo? Jo. Cheater. Tak já se jdu podívat na další stage, jo. Jop. On je dvoupatrovej. Co? To ne. Oh. To ne, to je zlý jako to má. No, tak to jo, no. Jdu se koukat na tebe radši. Nebo ne, já to zkusím. Já to zkusím. Ne! Nebudu švát. Moc brzo. Dobrý. Hej, ale on ten stage je celkem lehkej. Ano. Ty jsi ho udělal? Možná. Neudělal. Tak chci opatrně, chci nás slítnout. Takže se to jmenuje Sleed Run, ano, Sleed Run. Ne! Já to asi nedám. No way to do this. Tyhle ty už koneční stage na 10 jsou hrozně těžký. Já tady tu stage nesnáším. Ne! Já jsem to domů. Ne, on mi se říkal. Já nemám ale žádnou kůlu. Vy nemáte ani jeden gumů. Já mám kůlu, ale jakoby jenom jednu. Jo. Nějakou najdu. Počkejte mi, jo? Takže René někam odešel. Nevím, dlouho. No. Já se tak vykašlu. Jsem tu? OK. Pardon. Já tady tu stage To nesnáším. je moje, já jsem ti ji půjčil, máma mi to řekla. Je patrně. Tady. A to je Hej jo, já už dal i tam ten stage, to tady je lehký docela. No. Tak já se jdu podívat na další, ale už budu čekat, jo? Jo. Já těch 13 minut budu dělat tady ten stage. Ne, dobrý, ho mám. Ne, tak to ne, jako. Tak ten 13. stage nejde. Ne? Víš, jak jsou úplně ty mega úzký prkínka prostě. No. Tak jiný překážky tady nejsou. Ty krávo. A to ne, ty, to ne. To jako, Jo, ale tady ta stage je celkem lehká. ty už tam to dal. Jo. Dobrý, teďka si nezapnu. Já jdu skákat tady to. Jo. Dobře.
Dobře, dobře. Ne, ne, ne. To je těžký. Ty nahoře potom opatrně, protože parchám to je na největšího kalibru. Na největšího. Jakýho určitě. Ne! To mě tady ten stage je těžký, mě nejde vůbec. Oh, Jako ten shit. King Player nemohl udělat, nejde. Jak to mohl udělat? Kdybych to teďka dal na první pokus, tyho. Ne, no tak ne. To levný, teda to hubený. No, já bych tady Jsi jsem. to dal už. Ne. Kdybych to dal na první pokus. Jo. Já skáču na zemi, jsem cheater. Už ne. Jsem si jenom viděl, jsem viděl jenom, jak se ten rozpad. Já vůbec nevidím tebe tady. Já vím, no, protože se vzpomínám tak nějak jinak vždycky. Ne, já jsem se platný zpátky. Ale. Ne. Už to zrychluje tak pozdě. Tohle je mega těžký. Já už ani Space používat neumím. Chudák! Ten King Player, už byl 16. level. A ono mu to spadlo. A teď to má první a už se odpojil. Nebo se na to možná vykašlal, už tam vyrejďoval pomalu. A proč by se potom připojoval znova? Tím tady není. No vždyť, on se odpojil. On se připojil, měl první level a odpojil se. No. Chudák. Ty už jsi to dal, ví to? Ne, nedal. A ty? Tak je. Tohle budeme dělat hodně dlouho, ty jo? Tak maximálně opatrně. Dobrý. Tady to prostě já tam musím zastavit, jinak to nejde jako. Jako vím, že se to ve speedrunu nemá dělat, ale tohle nejde. Ne! Se furt portuju zpátky a prostě to vůbec spawnuje tak blbě. Ne, teďka jak jsem se smál, tak... Jsem tě sundal. Tvým vlastním smíchem. Ne! Nesnáším tady ty speedy. Ne, já jsem udělal nějaký super jump a spadl jsem. To se spawnulo k tomu hradu někam do lávy. Super. Ale mám, jo, to se mi taky stalo, ale mám čím míň FPS, jako. Před chvilkou jsem měl 30, něco. Ještě 5 a teď minut, mám taky 30, ale před chvilkou jsem měl 27. Ještě máme 5 minut. Co? Ještě máme... Jenom. No. Nesnáším tohle. Och jo, jenom jo. Tak to nedáme za 5 minut, ale... Jako aspoň Já tady zastavím pomalinku, hezky. Tady. aspoň ty tady. dostejdi jsme dali, no. Ne, ne! Tam prostě běžíš, zastavíš a pořád běžíš. To jako je úplně... nečítrovský prostě. Ne, vždycky když tam seš ty, tak mě to potom nezrychlí. Jak to můžu dát? A to se tak jmenuju, sakra. Tady mám FPS, kdybyste to chtěli vědět, kdybyste zahlídli. No jenom, že oni to asi nevidějí na tom YouTube. Aha. No, neměl To nevadí. Jo, ale myslím, že jo, viděj to tam asi. Ne, myslím, že ne. Tak, že bych to dal? Že bych to dal? Že bych... Ne. No, Ne.
No way to do this. To do this Tohle prostě fucking nejde. level. No way. Jo, proč to nejde? Ne. A nejhorší by bylo, kdyby na tom dalším stage byly úplně ty miniaturní věci. To bych už nehrál. To jo, no. Jsem to vykašlal. Ne! No to brzo. My jsme jediný, kdo tady má 13. level. A až oni budou mít 13. level, se odpojí. To jo, no to vydej, jo. Máme jenom 2 minuty, sakra. Tak to moc to nedáme. Tady to, jestli někdy budeme dobíhat, tak to ne. To asi ne. To ne. To ne. Co? Není možný. To nejde ten stage, to je nějaký hacklý prostě. Nějaký hacker tady byl. Že a z tlustých prkínek udělal úplně miniaturní. No, to měl být takový obří prkna, z který by se mělo skákat, ale on tady udělal to mini. A teďka pomalinku, jo. Jo. Že? Já to už teďka dám, asi jeden. Já teďka musím pomalinku. Ne! Ne. Budu se nevyplat tomhle zastavovat, protože to ti stejně hodí. To je strašný, to jeden stage. Já se tu vykašlím tam. Ne, moc brzo. Já se to nemůžu načasovat. Tenhle díl bude takový nudnej. Jo, no celou dobu, dáme jeden stage. Proč vždycky tady? Jinak ty máš takovou výhodu, že se tam aspoň dostaneš. Co? Ty máš tu výhodu, že se tam aspoň dostaneš na to místo. Já ne, já se dostanu maximálně do čtvrtky. Já se dostanu do půlky, no, a potom už jako končím. Něco pípá. To jsou moje stopky. Už bychom měli končit. Jo, tak jo. Tak pojď. Jo, ne, To je to. ne, já jsem se vrátil, počkej. Vrátil se zpátky v čase, jo. Tak. No. Mně se rozbilo kolečko, takže jako, tak. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě koment. Teď si něco říct, mě teďka nic nenapadá. No, může tam být i ten dislike a čau. Čau.